Že máme za sebou úspěšnou premiéru, vstřelil si gól. Asi se neočekával takhle úspěšný start do nové sezóny. Tak neočekával, určitě jsme šli tam zatím, že chceme vyhrát, to se nám podařilo a kdo dá góla, tak to je úplně jedno, důležitý jsou tři body za začátku sezóny. Vstřelil si poměrně kuriózní gól, mohl by si nám seznámit, jakou končetinou nebo částí těla se vstřelil? Já myslím, že to bylo asi zadkem a to konečně se nám obrátil štěstí k nám a spadlo to tam nějak minulou sezónu. Jak by si hodnotil nové spoluhráče? Určitě se ukázali dobrým slova smyslu, jakoby, že prostě hráli dobře, útočili, pomáhali nám a šlo na ně vidět, že to jsou fotbaloví hráči, kteří nám určitě pomůžou. Na zápas dorazil poměrně velký počet diváků, jak se ti líbila atmosféra zápasu? Musím divákům moc poděkovat, protože byli fantastický a fandili až do konce, což strašně nám pomůže nám hráčům a šlo vidět, že jsme hráli pro ně a určitě bych řekl, že jsme neudělali ostudu. Tak Honzo, premiéra proběhla úspěšně, utkání se zvládly, jak by se hodnotil první start? Tak zápas to nebyl vůbec lehký, viděli jsme to od začátku, povedla se nám první půli, teda si myslím, že byla velmi kvalitní z naší strany. Hned jsme dali začátkem druhé půle góla, co jsme chtěli a nevím, co se stalo na konci. Zdramatizovali jsme to úplně zbytečně, mohli jsme to v klidečku dohrát a přijde čtvrtý gól a takhle jsme to zdramatizovali a můžeme být rádi, že s těma vysokýma hráčima, co tam potom měli ve vápně, že jsme dostali gól. Jak ti vyhovoval spolupráce s Nivaldem, s novým spoluhráčem? Tak Nivaldo je vidět, že baví fanoušky, že si rozumí s balonem, je to technický hráč a ani dá se říct, že ani jazyková bariéra, že se učí rychle a pár pokynů se poučil, takže hrál se s ním dobře. Mluvíš o jazykové bariéře, jak se při zápase domlouváte? Zná už nějaký český slova? Já jsem se spíš přiučil pár, nebo moje angličtina není žádná světoborná, ale pár slovíček umím pochytit pravá levá, tak to rozumí v pohodě, takže nebyl problém. Byl to tvůj první zápas na Stínadlech, jak se ti líbí stadion, prostředí, diváci? Tak byl jsem tady už jednou, jsem tady byl s 20, jsem hrál, ale určitě to je jiný zápas tohle, když přijdou fanoušci a pozbuzují celý zápas, který byl dneska super a musíme jim poděkovat a budeme doufat, že přijdou dál. A to krásný stadion tohle, dobře se na tom hraje.